Podívejte, co jsem pro vás udělal. Dům na stromě. Dům na stromě, pro nás dva. A tyhle záclonky jsou do vašeho domečku. Hurá! Dětem se domeček na stromě moc líbil. Děkujeme ti, babičko. Děkujeme ti, dědečku. Kdo chce jít dovnitř první? Já. Tak tedy běž. Než vlezu do domečku, musím si nejdřív vzout ty holínky. Už jsem v našem domečku. Tome, nechceš se jít také podívat dovnitř? Ano, kdo je to? Malé prasátko Tom vás chce navštívit. Může vstoupit? Pokud si zuje své zablácené holínky. Tome, zuj si holínky a můžeš jít Pepu navštívit. Kdo je to? Tomík. Ano, kdo je to? Tady maminka. Vejde se vám tam ještě návštěva? Musíš pronést tajná slova, pak můžeš dál do domečku. Aha, a jaká jsou ta tajná slova? Musím ti je pošeptat. Ta tajná slova jsou tatínkovo velké bříško. Už rozumím. Řekni ta tajná slova. Tatínkovo velké bříško. Správně. Tatínkovo velké bříško. To jsou dost hloupá tajná slova. Mami, než půjdeš dál, musíš si zout holínky. Pšt. To jsou ale divné zvuky. Neměli bychom se tam jít podívat? Pepi, Tome, vy nespíte? No tohle spí jako dřevo. Takže ten hluk rozhodně nemohli dělat Tomík s Pepičkou. Teď vůbec nic neslyším. Myslím, že opravdu oba dva tvrdě spí. Pojďme se dívat na televizi. Dnes budeme hovořit o růžích. Mám rád pořady o zahradničení. Toto je trnitá růže. Při prořezávání začnete tím, že nejprve odstřihnete horní části. Babičko! Pepi, Tome, máte být v postýlkách a spát. Jenže my nemůžeme vůbec usnout. Můžeme se s vámi dívat. No, možná, když se budete chvíli dívat, začne se vám chtít spát. Hurá! Růže jsou pro náročné zahradníky lahůdkou, ale jsou citlivé na přesazování. Tenhle program je hrozně nudný. Okurka. Nejprve je musíme umýt. Pepa s Tomem pomáhají babičce se zeleninou. Možná, že to už bude stačit. Babička udělala z rajčat hlávkového salátu a okurky salát. Dědečku, zavolej všechny k obědu. Oběd! Babička udělala k obědu pizzu. A tady je salát z dědečkových rajčat, hlávkového salátu a okurky. Jen si všichni berte. Tom sice už svoji pizzu dojedl, ale nemá rád ani rajčata, ani hlávkový salát, ani okurku. Ale Tomášku, tobě ten salát nechutná? Ne. Tom,
Tome, ochutnej alespoň kousek tohohle krásného rajčátka. Faj! Tome, tohle je okurka. Dědeček ji sám vypěstoval na zahrádce. Ochutnej kousek salátu, je skvělý. Ale no tak, Tome. Podívej se, co udělám. Tak, a teď je to dinosaurus. Dinosaurus. Tomík dinosaury zbožňuje. A tak Tomáš snědl všechnu zeleninu. Výborně, Tomíku. Nechceš ještě přidat? Ne. Tome, už se ti do bříška nevejde žádné rajčátko, ani salát, ani okurka? Ne. Do Toma se nevejde už vůbec nic.